konec snění. Zabalit kožešinu a vzhůru na cestu. Nad krajem rokle se Niam rozhlédl. Co kdyby? Co kdyby zahlédl proužek kouře? Tušil, že šance je malá, lovci uměli oheň ukrýt a navíc teď byli určitě na cestě, byli zvyklí vyrážet už za svítání. Po kouři nebo jiné známce života nebylo ani vidu, ani slechu. Žádní krkavci nebo supy, kteří občas provází lovecké výpravy, tentokrát nekroužili nad jedním místem. Niam dobíhal až k soutoku a pak se už pomalu a pozorně vydal proti proudu severní řeky. Netrvalo dlouho a narazil na široké stopy jistě řádně naložených saní. Už je má. Ano, určitě je brzy dostihne. Kmen, i když na útěku, postupuje přeci jen pomalej než lehkonojí chlapec zvyklý běžet třeba půl dne. Až za hodnou chvíli si uvědomil, že Kmen musel postupovat zřejmě celou noc. Niam nikde nenarazil na případné tábořiště, na známky ležení nebo na místo odpočinku. To by znamenalo, že jejich náskok je dokonce větší, než si myslel. Sklamání zpomalilo jeho klus. Ne, nepoleví. Musí své lidi najít. Co by si sám počal? Kam by se poděl? Opět zrychlil. Břehové porosty nízkých smrků, sem tam prostřídané borovými skupinkami a místy i lípami duby a modříny, postupně prořídly. Před niamem se otevřela plochá, dodaleka se táhnoucí tundrová step, přetětá klidnou, zlehka se klikatící řekou. Udýchaný chlapec se zastavil na kamenitém výběžku širokého břehu. Dvě koleje saní, čitelná stopa po prchajícím kmeni, se zde náhle a dočista ztratili. Niam se otočil. Vrátil se k místu, kde naposledy rozeznal známky vlečení nákladu. Motal se stále dokola. Snažil se zachytit jakýkoliv náznak směru, který pochod mene mohl nabrat. Vybíhal daleko dopředu a zase zpět do stran, prolézal zarostlé břehy řeky, až se zcela bezradný posadil do zdupané a vlhké trávy. Vrátili se snad stejnou cestou zpět do původního tábora? Proč by ho potom opouštili? Překročili znovu řeku. Byla sice v těchto místech klidnější, ale jistě hluboká a téměř nikdo neuměl plavat. Obrátili se tedy na východní stranu a vydali se k horám, ze kterých opál kdysi přinesl pazourkový kámen. Ale tam prý není mnoho zvěře, jak by se uživili. Propadli se snad do země. Vznesli se do vzduchu. Mnoho otázek a žádná odpověď.